Tak jo, Pavel Drtil, druhý z dnešních účastníků Gambrinus Czech Darts Open. Pavle, zatím o hře se bavit nebudem, zeptám se právě, jak jsem se ptal i Jirky, co ráno, co vstávání, taková ta psychická pohoda, jak to bylo u tebe? Přijel jsem domů asi v 11 v noci, chtěl jsem si lehnout, vůbec jsem nemohl spát, pak jsem nějak usnul, zbudil jsem se v 7 a ráno jsem se cítil strašně unavený, ale úplně moc. Pak cestou jsem to nějak přešlo, dal jsem si kafíčko a tohle a nějak se to zlepšilo. Myslíš, že to třeba nějak jako ovlivňuje tu hru, když člověk myslí na to, hele, blbě jsem spal, nevím, jestli mi to půjde. Jak se na to vlastně jakoby připravit, aby ten hráč byl 100% připravený a šel do toho, hele, tohle vyhraju? Hru ovlivňuje úplně všechno. Každá maličkost prostě v soukromém životě, v psychika, všechno úplně, to jsou úplně detaily, které to ovlivní. Člověk to nevnímá, ale já už tím, že hraju strašně dlouho, tak už prostě tady to vím. A byl jsem ponoční včera, jel jsem na kvalifikaci, že jo, takže jsem spal 3 hodiny. Dneska jsem to trošku dohonil, ale jako snažil jsem se dát do toho všechno, no, vyšlo to. Strašně mě pomohli diváci, teda si myslím, že Joea to trošku svázalo. Tak zaplať pán Bůh. Ale pojďme teda k té samotné hře, jak se cítil na tom pódiu, jo? Víme, kde hrajeme, co hrajeme, ale přece jenom máš za zády prostě několik tisíc lidí, ten tlak vlastně je takovej, jak to na tebe působilo na začátku té hry třeba? Hele, paradoxně, já jsem hrál na pódiu asi 3krát a většinou to na mě působí jakože dobře. Ale dneska pak chvílemi, jak ti diváci řvali, tak mě to trošku i svazovalo ruce, ale viděl jsem, že Joea to svazuje víc, tak jsem na to zkusil jakože nemyslet, no a jako šlo to, no, tak nějak tak, no. Hra nic moc, ale vítězství je tam. Paráda, hele, určitě všichni gratulujem, zítra tě čeká Josh Rock, nebude asi nějaká extra speciální příprava? Ale nebude. Nebude. Teď to je jenom vlastně oslavit. To bude stejně. Já nebudu ani slavit, protože já když slavím, tak pak 2 dny jsem nepoužitelný. Dobře, tak jo. Když slaví, tak až v neděli. Tak jo. Tak Pavle, gratulujem a zítra ať to vyjde znova. Jo, děkuju.